Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Boban a vítám vás po opravdu velmi dlouhý době v komentovaném replayi. Já se opravdu omlouvám, že mi to tak trvalo, nicméně byl jsem nachcípanej a to hodně solidně. Horečky, hlasivky, nešlo to dohromady. Do toho teďka mám takovou trochu rýmu, takže mluvím trošku přes nos. Doufám, že to nebude moc poznat ve videu. Nicméně, co se týče mojí práce, tak jí bylo hodně, protože byly vánoční svátky, Silvestr a tak dále a tak dále. A prostě, když chodíte nemocní do práce, tak vás to prostě fyzicky úplně vyčerpá. Takže jsem neměl náladu ani na nějaký hraní a rovnou jsem mazal do pelechu lehnout si a většinou jsem se probudil až následující den. Nicméně, co se mi trošku poštěstilo, tak od Gaijinu mi los vylosoval talisman na SDKFZ 164 Nashorn. Je to tento krásný kousek, taková německá plechovka Wehrmachtu. Nicméně s vynikajícím dělem PAK 43. Tento stroj se vyráběl v Duisburgu a vyráběl se též v licenci u nás na Teplicku. Co se týče ještě jedné věci, tak tento stroj jako jediný drží prvenství, kdy jako první zničil americký tank střední nebo těžký, to už je na vás, M26 Pershing. Co se týče přímo tohoto kanonu, tak bylo o něm známo, že při ničení T-34 doslova vyrvával motory z těchto ruských plechovek. Prostě jakmile ten náboj vystřelil, respektive ten kanon, a dopadl ten náboj na cíl, tak to vyrvalo motor z T-34. Takovou to mělo energii a takovou to mělo ústňovou rychlost. Prostě co se týče vývojů tankových kanonů, tak Němci byli prostě prim a to nikdo nezmění a jsou doteďka. Co se týče bitvy samotné, ukážu vám arkádovou bitvu. Na tu bitvu jsem měl 150% booster na zkušenosti a 50% booster na peníze. Takže nějaký ten peníz to určitě vydělalo. Dopředu chci upozornit, že v podstatě jsem zůstal na respawnu a odstřeloval jsem z velké dálky, protože hold je to plecháč a pokud mám natočit nějaký solidní replay, tak musím prostě v té bitvě přežít i s takovouto plechovkou, což se mi vydařilo a docela se tomu divím. Nicméně nevím, jestli to byla štěstěna nebo můj skill, to už nechám plně na vás tohle rozhodnutí. Nicméně parádně jsem si tam zastřílel, ovšem potkal jsem tam nějaký blbečky, kteří prostě do mě stříleli a znervózňovali mě přímo v bitvě, což mě trošku sralo. Nicméně, nebudu to zdržovat a vrhneme se přímo do bitvy. Já doufám, že ta bitva se vám bude líbit, protože si osobně myslím, že vůbec nebyla na škodu. Je to opravdu povedený kousek. Má hodně solidní depresi kanonu a tudíž pokud máte výhodu prvního výstřelu, tak prostě vítězíte. Ono to tak bylo i ve skutečnosti. Takže paráda. Počkáme si, až se nabutuju na mapu. Jinak mapa je to samozřejmě Kursk. Osobně moc tuhle mapu nemusím, zvlášť na realistický bitvy.
Nicméně hold, co se dá dělat. No a počkám, až se trošku nastartuje grafika. Což už se tedy stalo. Takže vám to zapínám. Já doufám, že se vám to bude líbit, protože osobně si myslím, že to vůbec nebylo špatný, tenhle výsledek. A něco v této bitvě jsem opravdu udělal. A stoupil jsem si na poměrně dost strategické místo na to, abych svýmu týmu značně pomohl. Tak, tady se zastavím a budu odstřelovat. První výstřel, trošku štěstí, je to pás, ale i to se počítá. Tamhle byl jak pancer 4, takže si doměříme. První výstřel, rup mu tam jednu, to byl kritičák jako prase, z toho už se jen tak nevylíže. Samozřejmě hodil mohu, protože prostě musí, že jo. Nicméně on mi zmizel a tudíž já jsem se na to vykašlal. Byla tam T-34, tak jsem po ní vystřelil a na jediný výstřel jsem ji vymazal z mapy. Ten kanon je opravdu vynikající záležitost a miluju všechny německé kanony. Mají úžasnou přesnost. A to počítám i takový kanony, jako jsou trapný 37 mm kanony na pancerech, trojkách. Hold, co se dá dělat. Ale i ty mají výbornou přesnost. Tamhle je Sherman Jumbo, který výborně odrazil. To se musí nechat. Nicméně, teď jsem blbě doměřil, tak si trošku popojedu. Tamhle je Tiger. Ani nevím, jestli mu něco udělám. Zkusím doměřit. No a vidíte, naprosto nádherně jsem ho taktéž vymazal z mapy. Tamhle je Sherman. Toho tuším taky úplně nekompromisně prostě vymažu. Vidíte, to je prostě ten kanon je luxusní. To je nádhera. Takovýhle snajprování, kdybych uměl na realistický bitvy, to by byla prostě paráda. Tamhle je Ersatz Panther, tak by se měl nějak jmenovat. Je to takový ten americko-německý hybrid. Teď jsem ho zasáhl, ale nic jsem mu neudělal. Tak zkusíme líp doměřit. A teď už jsem ho zasáhl docela kriticky. Vybil jsem mu osádku ve věži. Tudíž pro moje spojence nepředstavuje nějakou extrémní hrozbu. Tamhle je IS-ko a Jagdpanzer 4. Já tuším se mu to IS-ko, ani nevím jak. Ovšem ne tedy teďka. Protože je tam další IS-ko. Vím, že nějaký IS-ko jsem sejmul, ale jaký to bylo, to vám opravdu neřeknu, protože tenhle replay, když jsem hrál, respektive tuhle bitvu, tak to už je nějaký čas. Tamhle je Hellcat, Panzer 4, takže se ho zkusíme doměřit. První výstřel. Nic to neudělalo, protože Panzer 4 zajel. Tamhle je T-25, tak jsem vystřelil, ale nic se nestalo. No a tamhle IS-1, tak jsem vystřelil a krásně, ukázkově jsem jí dal do průzoru řidiče. Takový dosti strategický místo. Další IS-1, rupí tam jednu. Je vyndaná, tudíž mám pátý zničený stroj. Musím uznat, že tady jsem si pěkně zastřílel. I nějaký zlaťák to hodilo. A bylo to poměrně hodně zábavné. Ovšem bohužel potkal jsem
nějaký blbce, kteří do mě stříleli. A ono je to docela nepříjemný, když jste v optice, no teď to vidíte, a střílí po vás, tak nevíte, kdo to je. Tak se radši stáhnete. No, vidíte, že idiot prostě, jak se jmenuje, sniper, co si. Schválně se pak kouknu, jaký měl skóre, když je takovej hrdina, že střílí do mě. Doufám, že na to nezapomenu. Měl Shermana Jumbo. Tak, tamhle je další Sherman, je to 76. Takže výstřel. A na jednu ránu prostě rozčísnutý tank. Sherman jedou krásně ničit. Tamhle je Panther Ausführung Dčko, což je první Panther na BR-ku 5-7. Stejně tak jako Tiger jednička. Tak, zkusíme se líp doměřit. Rup mu tam jednu. I kanon se počítá, no vidíte. Prostě kokoti se najdou úplně všude. To je naprosto jasný. No a Pantera teďka trošku odstřeluju. Nicméně mlha mi v tom zabraňuje trochu. A nevím, kam ho mám střílet. Protože samozřejmě vy ho vidíte, ale já v té mlze ho nevidím. Tamhle je Dreadnought, americký těžký tank na BR-ku 4-7. Jako zasáhl jsem ho, ale střela sklouzla. Což je pochopitelný, když pořádně nedoměříte. Tak. Vidíte, že po mně střílí kulometama, což pro mě je smrt, pokud by to byla 12-7. Takže se na to dávám pozor. No a teď jsem toho Pantera vypnul, protože jsem si doměřil, mlha mu zmizela a tudíž jsem se na něj mohl plně zaměřit. Myslím si, že pěkný boj, mám 7 kousků, 1 asistence. Bohužel jsem vyplítal všechny střely, které jsem mohl. A tudíž v podstatě už nic v této bitvě neudělám. Já vlastně udělám jenom jedinou věc a to je ta, že se přesunu opatrně na bod B, abych si tam mohl doplnit munici. Nicméně veškerý výsledek vidíte v podstatě už teďka, protože víc nic už neudělám. Snažím se aspoň toho Dreadnouta, nicméně opravdu to nejde. Bohužel. Zkouším ho trošku doměřit, ale nejde mi to. Střela se prostě neujala. Tady střílím úplně, ale úplně jako blbě, to vidíte. Je ode mě 1,6 a já ho zaměřuju na nějaký 2 kilometry, což je blbost, to bych ho netrefil. I mistr Tesař se někdy utne. Jako střílí po mně, snaží se, ale nejde mu to. Což je pro mě podstatný. Nicméně, teď jsem ho trošku zasáhl a aspoň ten závěr kanonu jsem mu dal. Tudíž nevím, jestli ho někdo zničil, ale mám třetí asistenci. A i to se počítá, když máte 150% booster na zkušenosti a ještě k tomu talisman na nějakém tom tančíku, tak vám to určitě nějaký ten bodík hodí. Nicméně teď uvidíte, že se přestěhuju opatrně na bod B. No a snažím se tam vlastně přezbrojit. Tady jsem se nechtěně srazil s kolegou. Jako opravdu tento stroj je hodně zábavný.
a pokud máte výhodu prvního výstřelu a že vás třeba ani nikdo nevidí, že máte dobrý maskovací schopnosti, tak je to prostě balada s tímto strojem hrát. Nicméně logika Gaijinu je taková, že když si prostě na realistické bitvy zapnete podporu starých grafických karet, tak všichni vidí všechno. Samozřejmě znáte to. Tohle je prostě téma, který trvá doteďka a Gaijin s tím nemíní nic dělat, bohužel. Nicméně, dojeli jsme pomalu na bod B a tady už nic neudělám. Jenom si dobiju nějaký ten náboj a to je tak všechno. Tak, teď už mám jeden náboj, což mi ohromně pomůže. Druhý náboj, třetí náboj. Nebudu vám to počítat umíte. To bych byl opravdu blbec. Nicméně nějaký náboj jsem si dobil, ale pro mě už to bylo zbytečný, protože opravdu razantním způsobem jsme vyhrávali. To vidíte sami. Ten tým byl prostě dobrý. A doufám, že jsem měl značný podíl na jeho vítězství. Takže osobně si myslím, že hodně povedená bitva. A já doufám, že se vám tady tento replay líbil. Co se týče jedné věci, omlouvám se, že není tento replay ani o historii, ale když se naskytne nějaká příležitost a bude nějaký pěkný replay i s tímto tankem nebo s jiným, tak určitě nějakou tu historii na daný stroj natočím. Nicméně teďka to natáčím tak trošku narychlo, abyste aspoň nějakou zábavu měli. Já to teda nebudu vůbec zdržovat, mějte se moc hezky, ať vás War Thunder baví, hodně úspěchů v práci, hodně úspěchů v soukromém životě i ve škole, mějte se fajn a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!